Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, nečekaného pátečního, jedu z práce. Včera jsem taky točil video v podstatě z práce, když už jsem takový trošku utahaný a ten můj prosov není tak dobrý, no tak uvidíme, jak to bude dneska. A já jsem se rozhodl natočit tohle video, protože jsem teďka poslouchal další díl mého oblíbeného podcastu, X-Podcast. A tam probrali dvě zajímavé témata a já už jsem dlouho spekuloval o tom, že bych rád tenhle ten podcast jako nějak odpromoval a udělal na něj takovou recenzi. Vychválil ho do nebes, abyste si ho taky poslechli třeba. A taky abych přiživil trošku můj jeden ze seznamu videí o UX, kde mám dvě věci a to je všechno, jo. A přitom to je věc, kterou celkem i dost řeším. Tak se na to podíváme, jdem na to. To vypadá to, že dneska to bude líp, že mám asi víc cukru v sobě, nebo já nevím. nebo jsem se vyspal po cestě do práce, mám na Facebooku video, kdo mě nesledujete na Facebooku, tak tam skočte, aspoň se podívám na to video, kde jsem mluvil o tom, jak jsem si dal po cestě šlofíka, protože jsem byl, na mě padalo spaní a už si mám takový špatný zkušenosti, než bych si je poural, ale už to fakt nepodceňuju a radši se zastavím na 5 minut 10 a zavřu oči a trošku se odpočnu, neusnu, ale tak. No to je jedno, k tématu. Nejdřív ten podcast a pak ty dvě témata o H1 nadpisu a zákazu copy-paste nebo pastování hesel do formuláře. To jsou dneska fakt řešili zajímavé věci. UX podcast, to jsou dva týpci ze Švédska, kde jeden je Švéd a druhý je Brit, který je ve Švédsku. A oba jsou, to prší trochu, snad to nebude moc učet, já budu přičet a pojedu pomalu. Oba jsou zkušený jako UXáci. Tady to UX budu používat, jo. Ono to je takový jakoby zakázaný slovo občas, protože nikdo moc neví, co to je a všichni s tím machrujou a všichni jsou UX designři, dneska to nějak křivo nějaký teď. Všichni jsou UX designři a tak a to je jedno. Jo, a řeší hlavně kolem webu a tak. A jsou zkušený a začali dělat prostě podcast na tohleto téma. Teďka tohle je už asi 182. díl a oni ho dělají jednou za 14 dní, jo. Takže to se dá pak spočítat, že to máš nějaký, že jo, 25 za rok, jo. Takže je to docela často. Hele, já počkám, že prší a pak to dotočím. Natočím outro zatím. Tak, outro natočeno, teď jedu ve městě, takže to nehučí tolik. Takže ještě k tomu UX podcast. Takže oni dělají tyhle ty podcasty a dost často tam mají nějaký hosty z tohohle UX světa a informační architekty a designéry a manažery produktový a lídry různý a tak. Občas mají nějaký záznamy nebo zpovídají lidi na různých konferencích. A taky mají občas díl, kde vemou nějaký články zajímavý na tohle téma a rozebírají to téma. Jo. A o tom budu dneska mluvit, o tomhle dílu, co je ten 182. Každopádně, pokud vás zajímá téma, pokud rozumíte anglicky, je to anglicky, a pokud vás zajímá téma jakoby webdesignu a UX a těch jakoby nejaktuálnějších věcí na tomhle poli, tak rozhodně doporučuji ten podcast sledovat. Ideální to je takhle v autě nebo kdykoliv, nebo pokud zvládáte u práce poslouchat anglicky něco, tak je to fakt, tak je to super. Takže rozhodně doporučuji. Tak a přejdeme na ty dvě témata, které mě zaujaly a to, co jsem si zapamatoval, tak zkusím probrat. Jak jsem říkal, vycházeli ze dvou článků, ty články máte v popisku i odkaz na ten podcast. Mají teďka nový stránky, logo a tak, takže to vypadá fakt profi, předtím to měli takový jako odskul trošku. Ten první článek, co řešej, tak je prostě problematika semantiky v HTML5, semantiky čili strojového chápání vlastně toho HTML kódu a tak. A hlavně se bavili o H1 nadpisech, jo. Protože kdo děláte weby a tak, tak víte, že se hodně řeší, co a kde bude H1 nadpis kvůli SEO. No, a tak, jak se nějak ustálilo, se říkalo, že může být jenom jeden H1 nadpis. I to je vlastně byla validační chyba, když jste si dělali nějaké testy na validaci. Ale oni se shodli na tom, že vlastně nikdy se nezjistilo, že to je fakt jako špatně, nebo jako v čem to je špatně a tak, protože ty algoritmy na hodnocení SEO nejsou jako známý. Takže prostě se to nepoužívalo, nebo nedávali se víckrát. A taky řešili, jestli H1 nadpis použít v logu nebo v názvu jako stránky, anebo jestli používat ten nadpis na nadpis, jakoby když jste třeba na blogu, tak nadpis toho článku, jo, nebo nadpis té stránky, kde jste, a logo řešit jinak, jo, jen třeba dvojkou nebo jinak. Já se chci
Jo, tak já to řeknu na konci, abych dodržoval to, jak oni o tom mluvili. Oni nakonec tohle vyřešili, jestli jo nebo ne, i když teď už to je jedno. Protože HTML5, podle nich, já nevím, jestli to fakt je jako ložený, jo, ale tak mi tomu rozumějí. Jak v HTML5 se řeší už ta semantika toho zdrojového kódu, tak tam jsou ty jednotlivé sekce. Máte tam, že to je header, že to je body, v tom body jsou jednotlivý articles, jako ty sekce, a je tam footer a tak. A díky tomuhle může být H1 nadpis vlastně v každý té sekci. Protože každá ta sekce je chápaná strojově zvlášť. To je teda podle nich, jo. Takže pokud jste na tím někdy uvažovali, tak to můžete používat. Ten druhý důvod, proč to je, je taky to, že na hodnocení vlastně SEA, jo, a klíčových slov, tak prostě tam je tolik faktorů, který to ovlivňují, jo. Od skladby klíčových slov veškerých, od, já nevím, mobilní příslušnosti, navigace si je správně dostupná, že jo, pro ty roboty a tak. Že ten H1 nadpis je prostě jeden ze 120 faktorů, který to ovlivňují, takže to stejně není tak zásadní, jo, abyste se kvůli tomu trápili a můžete si i kvůli stylování a tak si ten H1 nadpis použít v každý ty jednotlivý sekci, takže klidně i na logo dát H1 do headeru, pak do artiklu dát prostě H1, pak tam řešili, jestli to dát na první místo, nebo do, prostě tam to zase zjistili, že asi nevědějí, protože na to nejsou žádný prostě pravidla, jako oficiální od Google nebo tak. Takže ale, že by to dali z hlediska zase, když to HTML5 je jako o té semantice a o té, z toho, že z toho struktury té kódu se dá pochopit jakoby ten význam těch jednotlivých sekcí, tak i z tohohle hlediska by ta hednička měla být vlastně první tam. Začíná zase pršet. Tak já to dořeknu a pak když tak to. A na konci teda se domluvili i o tom, jestli bez ohledu na HTML5, jestli teda dávat ten H1 nadpis do loga nebo ne. A shodli se, že vlastně kdybyste to teda řešili, že na úvodní stránce webu by to do toho loga dali, protože tam opravdu to je zásadní věc a na typicky na úvodní stránce, jo, když to není takový ten jednostránkový layout, třeba, tak tam vlastně není jako nějaký největší nadpis, tam je nadpis právě ten název té stránky, to logo. Ale pak na jakýkoliv jiný podstránce už by to dali H1 nadpis té stránky toho článku a to logo dali třeba H2, protože to je pořád důležitý. Tak já zkusím počkat, že jestli přestane pršet a budu pokračovat. Ještě bych outra mohl točit, že bych pískal. Tohle jsou nějaký elektronický hudby. Jdem dál, když tak to nastříhám. Teď jedu pomalu, vyjíždíme do obce krátké. Ta druhá věc, co řešili, tak on vyprávěl příběh, ten jeden z nich, že přes iPad chtěl nakoupit něco v nějakém e-shopu a když už si objednával a měl vyplnit formulář, tak si uvědomil, že tam má účet na tom e-shopu. Takže, ale nepamatoval si heslo, tak protože to je správný dík, tak má password manager, jako manažer na hesla, taky keypass nebo něco, takže si tam přetapnul na tom iPadu, vzal si to heslo, který má super komplikovaný a skopíroval si ho, že jo, a pak šel na to políčko hesla a chtěl ho tam pastnout a nešlo mu to. Tak to zkusil znovu, myslel, že to je rozbitý, ale nebylo. A pochopil, že tam je zakázaný pastnout to heslo. Jo. A takže on musel ještě na iPadu prostě se vždycky předfaknout do toho manažeru, tam se zapamatovat 4 znaky z toho hesla a po 4 znacích to tam takhle ručně vpisovat, jo, protože se mu nechtělo to zrušit ten nákup nebo znovu vyplňovat celý formulář. No. Tam pak se bavili o tom, nebo takhle, zase tu postupně. Takže tím přešli na ten článek, který obhajuje tohle uzamčení editu na hesla, aby tam nešlo pastovat do toho. A ten důvod, proč to tak je, že vy tím můžete nahradit captchu. Že díky tomu, že necháte ty uživatele tam psát to heslo, tak vlastně z toho patternu, jak oni píšou, z toho rychlosti psaní a tak, tak vy můžete detekovat, že to je uživatel a ne počítač. A pokud si ukládáte historii těchto psaní hesel pro toho jednoho uživatele, tak vlastně vy to můžete porovnávat, jestli se to podobá tomu, jak to psal minule, a tím zase poznačíte ten samý uživatel. Takže to je super bezpečný a nahrazuje to tu captchu a tak. Jo. A v tom článku údajně tam jsou ještě další argumenty a oni ten, i když to zhejtovali tenhle způsob, to se k tomu dostanu,
tak ten článek stejně doporučili, protože tam jsou zajímavý jako náhledy obecně na tenhle princip. Proč to zejtovali, a oni to tam neřekli, ale ten důvod je věc, kterou navrhnul nějaký vývojář, technik, a ne prostě zase UXák nebo designer, nebo někdo, kdo má na mysli toho uživatele. To je technicky úplně luxusní řešení a můžete tam neuronový sítě na to nasadit a tak, jo, ale a machine learning, ale prostě je to strašná komplikace právě pro lidi, co používají ty password manažery. On tam se snaží ten týpek v tom článku dokázat, že to funguje s password manažerem, ale udělá to tak, že použije speciální manažer se speciálním prohlížečem, kde asi, to tam je ukázané, já jsem na to nekoukal, že? Kde asi je vidět to okno z toho manažeru, že to tam nějak připíše, že se to jako dá. Což oni hned skritizovali, že prostě... Tak dále, ten jdeš. Teď jedu v lese, takže občas pod stromem to neprší, ale... Tohle to dotočím doma, když tak. Tak už jsem skoro doma, tak to dojedem. Takže oni skritizovali ten jeho příklad, že to jde s tím placement manažerem, protože použil tu speciální podmínky. Jo. A to prostě je úplně nejvíc dementní způsob, jak něco obhájit, že použijete strašně speciální případ, který zrovna vyjde. Že to jako pak obecně platí. No. A konkrétně třeba vůbec neřešil to, když to někdo řeší na dotykovém displeji, že jo, tam prostě vůbec to, tam zase fungují jiné podmínky, a že aby se tohle dalo prokázat, tak by museli otestovat všechny možné scénáře, aby jako ověřili, že to fakt takhle nějak jde. Takže i když to je prostě technicky jako chytrý řešení, tak prostě mluvili o tom, jak to prostě nepoužívejte to, protože to prostě komplikuje těm uživatelům práci, jo. Jeden důvod je, že prostě někdo to má, někdo nemá, jo. Takže ty nikdy nevíš, jakoby nějaký web to má, nějaký nemá, takže ty nikdy nevíš, jestli když půjdeš na tenhle web, takže tam bude ten password zakázaný a někde zase bude povolený, takže budeš vždycky zaskočený. A druhá věc je, že to prostě je uživatelsky nepříjemný a prostě on říkal, já jsem byl prostě, jsem chtěl něco nakoupit. A kdybych nebyl tak odhodlaný na to nakoupit, tak se na to prostě vykašlu a neudělám tu konverzi, že jo. A to je prostě fail. Jo. A navrhovat, jako kvůli té bezpečnosti, jako je to dobrý důvod, ale prostě ta uživatelská přívětivost a hlavně ty konverze a to, že se splní ten business účel, tak to je prostě důležitější, že jo. Takže tak, takže pokud jste vývojáři, tak to nepoužívejte a pokud někde na to narazíte, tak si můžete zanadávat. Tak jo, už jsem doma. Ten déšť ve mně vyvolal, že potřebuji na záchod, klasika. Pokud se vám to líbilo, hoďte like. Pokud vás to zaujalo, tak určitě se mrkněte na ten podcast. Klidně se vyplatí kouknout na ty starší díly. Já když jsem je objevil, tak jsem si jel i ty starší díly, kde se bavili o různých zajímavých věcech. O tom produktovém designu a tak. Takže super. Můžete dokumentu napsat, co si o těch tématech myslíte, pokud jste jako v tom kovaný. Vím, že nějaký lidi kolem IT tady mám taky, takže můžeme o tom pokecat. A to by bylo všechno. Takže díky za dokoukání a uvidíme se u dalšího videa, který uvidíme, jaký bude. Zas bych rád vytáhl kolo a někam se zajel podívat a natočil třeba něco venku, ale pokud bude takhle hnusně, tak to asi nedopadne. Tak jo, takže uvidíme. Takže se mějte a čau. Affect Spin, Mozart elektronický hudby.